má povoli frajera, dám si mám duša moja. Tradici radovánek, které oslavují ukončení žní, obnovili v Bulharech. Slavnost zahájil průvod, v jehož čele nechyběl symbol dožínek, a to zdobený věnec. Každou správnou dožínkovou veselici doprovází muzika, dobrá nálada a občerstvení. Nejinak tomu bylo v Bulharech, kde se o zábavu postarali místní folklorní soubory a rockové kapely z okolí. Dneska jsme obnovili, nebo snažíme se obnovit, tradici dožínek, které tady v obci byly snad na počátku 70. let. Význam dožínek je ten, že vlastně děkujeme hospodáři, v tomto případě u nás předsedovi zemědělského družstva, za vlastně dobrou práci, za úrodu, za dobré sklizení úrody a tak dále. V podstatě to poděkování hospodáři a podle starých zvyků se tímto vlastně chasa se pobavila trošinku, že dostala něco od toho hospodáře zadarmo, vlastně pobavili se a bylo takové pěkné. No. Program bude ten, že první předáme vlastně věnec, který jsme vyrobili právě panu předsedovi zemědělského družstva, a také vyhlásíme soutěž, předáme vítězi vlastně cenu, měli jsme tady soutěž o nejkrásnější předzahrádku jako zahrádkáři, takže jsme zvolili vítěze, kdo má tu nejkrásnější předzahrádku, takže to bude předávání asi o 15:30. Potom bude folklorní program, no a od 6. hodiny potom začne taková rokovější zábava a spíš takové moderní, takže ještě ten program bude pokračovat do 1 hodiny do rána. Tohle to jsme ještě obohatili ten program tím, že jsme povolali tady místního takového sběratele takových historických různých zahrádkářských náčiní. Je to teda velký zlomek toho, co on má ve sklepě všechno pověšeno. Je to pan Bohumil Šebesta a vlastně na tu ukázku se můžete podívat tady za náma. Organizátorem jsou vlastně dvě takové organizace z Bulhár, a jsou to zahrádkáři z Bulhár a potom mužácký sbor Purgárčané. Vy jste říkala, že je to 0. ročník, že se snažíte tuto tradici obnovit, to znamená, plánujete i nějaký vývoj do budoucna? Chtěli bychom, pokud se to ujme, bude to dobré, bude o to zájem. Role hospodáře se v Bulharech ujal předseda zemědělského družstva Antonín Osička, kterému byl slavnostně předán dožínkový věnec. Děkujeme. Děkuji mládeži za předání krásného věnce dožínkového. Pane taky děkujeme. Pozor, to musí být lůbanec ještě, pojď. Vrátit se k tradici dožínek v Bulharech napadlo zahrádkářský svaz, který ke spolupráci oslovil také místní zemědělské družstvo. My podporujeme všechny organizace, které jsou tady ve vesnici, a tady tuto tradici bychom rádi, kdyby se nějak obnovila a udělala se to ve větším, popřípadě projela zemědělská technika, ta, která zasahuje do žní. Svátek sklizně je v celé České republice silně zakořeněný v historii. Postupem času začal ale zanikat a dnes je tento zvyk hlavně společenskou událostí. Jak se obec staví tady k této obnovené tradici? Jsem rád, že se zahrádkáři a zemědělské družstvo Bulhary rozhodlo v tom obnovit tuto tradici, a každá vlastně taková akce nebo i každá obnovená tradice je velmi dobrá pro obec.